Dobrý den, nacházíme se v Jihomoravských Ivančicích a jedeme se podívat na parkovací dům P+R, který byl vybudován jako první stavba plánovaného přestupního terminálu hromadné veřejné dopravy. Jelikož se jedná o jubilejní 20. díl našeho seriálu o parkování, pojďme se napřed podívat, kde všude už jsme byli s naší reportážní kamerou. I když byla naše pozornost zaměřena na různé typy parkovišť, přeci jen v reportážích převládají parkovací domy jakožto fenomén moderního parkování, ale také jako varianta nejdražší a nejnáročnější na technologie. Naproti tomu také existují jen jakési plochy bez jakéhokoliv vybavení, které jsou pro svého provozovatele jen snadným zdrojem příjmů. Úroveň parkování u nás je skutečně velmi různorodá a pro parkujícího může snaha zaparkovat přinést i řadu zajímavých překvapení. Dosud jsme tedy zmapovali 20 parkovišť v různých místech naší republiky, přičemž tím 20. je právě parkovací dům P+R Ivančice, ke kterému se právě blížíme. P+R máme doleva a jíždíme přímo na parkoviště u Penny Marketu a hledáme odbočku, kudy najet do parkovacího domu. A zde ukrytý za tímto parkovištěm se nachází. Je zde volných 54 parkovacích míst. Najedeme do jeho otevřené části. Vyzvedneme si lístek. Tak lístek máme, závora se otevírá a můžeme najet na parkoviště. A můžeme si vybrat kterékoliv místo, protože tato úroveň je zcela prázdná. Zaparkujeme přímo pod dohledem kamery a prohlédneme si nejen tuto část parkovacího domu, ale i část, která je skrytá pod touto otevřenou částí. Pojďme na to. Jak jsme již zmínili, tak nadzemní část parkovacího domu je zcela prázdná. Vjezdový terminál parkovacího domu P+R Ivančice. Zvláštností je značka zákaz vjezdu přivěstných vozíků. Zeleň u parkovacího domu by zasloužila trošku údržby. Výjezdový terminál P+R Ivančice. U výjezdu z parkovacího domu se nachází jedna z pokladen. Hned vedle je vyvěšen parkovací řád. Výtah spojující jednotlivé podlaží je mimo provoz. V kryté části parkovacího domu P+R Ivančice se kolem 16. hodiny odpoledne nacházelo pouze jediné vozidlo. I umělci všeho druhu zde najdou nerušený klid. V každém podlaží jsou vyhrazena místa pro těžce zdravotně postižené občany. Do kryté části parkovacího domu se dá vjet z ulice Pod Rénou, která se nachází na opačné straně parkoviště u Penny Marketu. Parkovací dům P+R Ivančice má dva vjezdy. Jeden je přímo od Penny Marketu z jeho interního parkoviště a tady ten je z ulice Pod Rénou do kryté části parkoviště. Nechybí zde tabulka, že parkovací dům byl spolufinancován z prostředků Evropské unie. Parkovací dům P+R Ivančice máme prozkoumaný, prohlédlý a můžeme tedy zaplatit za parkování a odjet. Za prvních 12 hodin parkování v tomto parkovacím domě se platí částka 10 korun. Takže zkusíme naskenovat parkovací lístek. Objeví se nám, že máme zaplatit 10 korun. Tentokrát zaplatíme
pouze mincemi. Tak. Pro tisk dokladu stiskneme tlačítko, jsou zde tlačítka manuální, ale jak vidím, máme zaplaceno. Doklad se nevytiskl. Ještě zkusíme jednou. Ne, takže doklad nám vůbec nevyjel. Byť jsme zaplatili a stiskli tlačítko dokladu. V automatu to trošičku zachrastilo, ale nemáme bohužel lístek. Dívám se, jestli je zde uveden nějaký telefon na provozovatele, ale jak se tak dívám, tak ani tlačítko, ani telefon tady uvedený není. Zkusíme náhradní lístek, zaplatit 500 korun, to tedy nechceme. Tak, zaplaceno máme a můžeme tedy odjet z parkovacího domu, máme na to 10 minut. Po prohlídce parkovacího domu a návštěvě města Ivančice vyjíždíme opět ven, a to přes parkoviště u sousedního Pennymarketu, které vykazuje poměrně slušnou zaplněnost. Najedeme k terminálu, ale brána se nám otevírá automaticky, takže vjezd je automatizován a je na čtení registrační poznávací značky. Projedeme si ještě parkoviště u Pennymarketu, kde vidíme, že zde je plno. Ačkoliv parkovací dům zde je prázdnotou, jen asi 400 metrů vzdálené Tesařovo náměstí je zcela zaplněno auty. Stejná situace panuje i na Palackého náměstí, které je přímo v centru města. Parkování je zde přitom zpoplatněno, a to vyšší sazbou než v parkovacím domě. Pěšky je to sem přitom 5 minut chůze. Z Ivančic odjíždíme se zjištěním, že rozdíl mezi obsazeností parkovacího domu a okolí je ještě větší než u našich předchozích reportáží z jiných měst. A pokud má sloužit pro dojíždějící do Brna, tak se záměr zcela minul s realitou. Třeba to změní další etapy výstavby terminálu, pokud toto je etapa první. Situaci budeme sledovat. Nashledanou z Ivančic u 21. dílu našeho seriálu o parkování.